Tak, a teďko už se můžeme podívat na nějakou konkrétní konstrukci. Ty konstrukce se liší podle toho, jaké použijeme součástky v té pásmové propusti ve zpětné vazbě. A podle toho rozlišujeme oscilátory na oscilátory RC, kde tedy jsou použity pásmové propusti RC, na oscilátory LC, kde máme ve zpětných vazbách rezonanční pásmové propusti RLC, a na oscilátory krystalové, kde nějakým speciálním krystalem, dostanu se k tomu později, simulujeme LC pásmovou propust. Takže začneme příklady RC oscilátoru. Příklady řešení oscilátorů. No a první bude oscilátor RC. Použijeme zapojení, které známe, tedy operační zesilovač v neinvertujícím zapojení. A do zpětné vazby mu zapojíme pásmovou propust, složenou z horní propusti a z dolní propusti. Tak a zavedeme to do zpětné vazby. Označím součástky, třeba RA, RB. Tady máme nějaké hodnoty R a C a z kapitoly filtru víme, že když kaskádujeme pasivní filtry, tak každý následující v kaskádě musí mít vyšší impedanci, typicky se používá třeba desetinásobek. Takže já tady dám odpor 10R a abych měl stejnou zlomovou frekvenci jako u té horní propusti, tak musím dát kondenzátor C lomeno 10. Toto bude kmitat na frekvenci F0 rovná se, zase si vzpomeneme na kapitolu filtry, 1 lomeno 2 pi RC. Tak. A teď se podíváme, jak velké musíme udělat odpory RA a RB, aby byla splněna podmínka oscilací právě pro tuto frekvenci. Opět si připomeneme filtry. Já to takhle přiodstrčím. No, podíváme se na filtr horní a dolní propust. Takže na vodorovné ose máme frekvenci, na svislé zisk v decibelech. Tady je frekvence F0, o dekádu výše frekvence 10 F0, o dekádu níže frekvence F0 lomeno 10. Tady je zisk minus 20, tady je zisk 0 decibel. Pokud si rozdělíme tuto část, tak tady máme 5, takže 1, 2, 3, 4, 5. Udělám si pomocné asymptoty, tak jedna, druhá. Horní propust prochází na zlomové frekvenci hodnotou minus 3 decibely, takže její charakteristika bude vypadat nějak takto. Hp, to je tohle. Dolní propust je zrcadlově opačná, takže prochází opět hodnotou minus 3 decibely a pak se začne sklápět dolů. Horní propust je tenhle ten filtr. Pokud sečteme zisky obou propustí, tak tady ta nula nám to příliš neovlivní, tady nula taky ne, tady to půjde po těch původních charakteristikách a na frekvenci F0 se sečtou minus 3 a minus 3, což je minus 6 decibel. Takže ta pásmová propust bude mít zhruba takovouhle charakteristiku. No a my musíme zjistit, jaké zesílení má mít desilovat. Že zisk má mít plus 6 decibel, to je jasné. Takže v našem případě beta rovná se minus 6 decibel. Pardon, zisk beta. A beta. A my z toho potřebujeme získat tu hodnotu beta. No my víme, že tedy 20 logaritmů beta rovná se minus 6 decibel. Takže logaritmus beta rovná se minus 6 dvacetin a tedy beta se musí rovnat 10 na minus 6 dvacetin, což se rovná 0,5. Aby A s čarou beta bylo rovno jedné,
Tak z toho vyplývá, že když beta je půl, tak A s čarou musí být 2. A s čarou se musí rovnat 2. No a teď se vrátíme k tomu zesilovači. My víme, že u neinvertujícího zesilovače se A s čarou vypočítá jako 1 plus RB ku RA. Samozřejmě v původní terminologii to bylo zesílení A a odpory byly R2, R1. Teď to musím nazvat tak, jak to tady je. Toto je zesilovač A s čarou, tohle je článek beta. Vidíme, že to A s čarou se musí rovnat 2, takže 2 se rovná 1 plus RB lomeno RA. A tedy 1 rovná se RB lomeno RA, z čehož vyplývá, že RA se rovná RB. Tak. Takže pokud tomu operačnímu zesilovači dáme tyto dva odpory stejné, tak získáme oscilátor, který bude pracovat na frekvenci F0, která je uvedena zde. Kdybychom měli úplně ideální zesilovač a odpory naprosto přesné, pak by to stačilo sestavit takto a měli bychom oscilátor, který by pracoval na frekvenci F0. V reálném životě ovšem nikdy neseženeme naprosto totožné odpory, ani ideální operační zesilovač. A proto to A s čarou krát beta může nabývat hodnot nepatrně menších nebo nepatrně větších než 1. To ale není žádoucí. Jakmile ta hodnota stoupne nad 1, začnou se kmity na výstupu oscilátoru zvětšovat. Jakmile klesne pod 1, byť i na 0,999, tak začne výstup klesat. Takže my potřebujeme něco, co by nám umožnilo udržet ten součin A s čarou krát beta naprosto konstantní. No a to je regulace. Čili my potřebujeme některý z těch odporů regulovat na základě výstupního napětí, tak aby výstupní napětí zůstávalo stejné. Dá se to udělat dvěmi způsoby. Buď jako odpor RA, nebo do série s odporem RA dáme malou žárovku, ta s rostoucím napětím se bude více ohřívat a bude zvyšovat svůj odpor a tím bude snižovat zesílení a naopak. Nebo se tam dává kombinace zenerových diod a pak by to zapojení vypadalo následovně. Tak, už nebudu popisovat znova ty součástky. Vysvětlíme si, co tam udělají ty zenerovy diody. Tak řekněme, že odpor bude mít černou voltamperovou charakteristiku. Tohle bude ten odpor. Ty zenerovy diody jsou dvě. Jedna z nich má takovouhle charakteristiku. Druhá z nich má charakteristiku opačnou, protože je dána opačně, tedy takhle. No a protože jsou v sérii, tak se sečtou. Já ten součet udělám pro změnu černě, stejně jako ten odpor. Takže když sečtu tohleto a přičtu to sem, tak získám charakteristiku dvojice zenerových diod, což bude tadyhleta černá charakteristika. No a protože ta dvojice těch diod je k tomu odporu připojena paralelně, tak se mi to teď bude sčítat nahoru, takže já teď sečtu směrem nahoru po proudu tu přímku toho odporu a tu černou charakteristiku té sériové kombinace těch zenerových diod. A vyjde mi, že tady to půjde prakticky po té zenerově diodě. A tady se mi to takhle stočí na ten odpor. No a pokud já tím odporem nastavím zesílení nepatrně větší než 2 tomu zesilovači, tedy celkový součin A s čarou krát beta bude nepatrně větší než 2, tak pracovní bod mi bude běhat někde tadyhle.
Jenomže jakmile je to nepatrně větší než jedna ten součin, tak výstupní napětí bude mít tendenci stoupat. Tím pádem ten pracovní bod bude mít tendenci zahybat směrem nahoru, ale tímto směrem se diferenciální odpor nebo dynamický odpor té kombinace diod a odporu zmenšuje a tedy se zmenšuje celkové zesílení toho zesilovače. Takže toto je v podstatě regulace pro to, aby ten oscilátor pracoval správně. Další zapojení, další příklad by mohl být LC oscilátor. Oscilátor LC. Tak, takové jednoduché zapojení by mohlo vypadat následně. Tak, jak tohle to pracuje? Já to vemu velmi stručně. Zesilovač, který má zápornou zpětnou vazbu zařazenou emitorovým odporem RE, tak mívá obvykle zesílení hodně přibližně RC/RE. V našem případě tam ovšem není odpor RC, ale je tam rezonanční obvod LC, takže mi bude muset brát jeho impedanci. Paralelní rezonanční obvod má impedanční křivku, tedy závislost impedance na frekvenci, zhruba takovouhle, je to takzvaná rezonanční křivka, a zde je frekvence F0 rovno 1/2π odmocnina z LC. Tak, tím odporem RE my musíme nastavit, aby tohleto A s čarou bylo přesně opačné, než je převod toho transformátoru. Tím získáme součin A s čarou krát beta rovno 1. Odpor RB nastavuje pracovní bod, typicky do třídy A. No a jak je to s tím převráceným vynutím? No tak my víme, že transistor obrací fázi, co by zesilovač, tak my si tu fázi musíme otočit zpátky, aby A s čarou krát beta bylo kladné, tedy právě rovno 1, protože zesílení transistoru je záporné, převod transformátoru při otočeném vynutí je také záporný. Takže tohle je základní funkčnost LC oscilátoru, jednoduchého LC oscilátoru. A podíváme se na poslední oscilátor. Tím bude krystalový oscilátor. Nejdřív si musíme říct, co to je krystal. Schematickou značku má takovouhle. Dost často se označuje písmenkem X. Jedná se v podstatě o něco jako piezokrystal, s tím, že se nedá použít na místě běžných piezokrystalů. Ten krystal použitý v oscilátorech je vybroušen z křemene. Piezokrystalický efekt je tam relativně slabý, to znamená, použití jako piezokrystalu by nebylo příliš vhodné, ale jakou výhodu to má? Ten křemen je velmi frekvenčně stabilní, s tím, že frekvence kmitání toho křemeného krystalu závisí na jeho fyzických rozměrech, tedy na tom, jak je vybroušen ten tenký kvádřík. Je to relativně teplotně málo závislé, takže krystalový oscilátor může být velmi přesný. Bude o několik řádů přesnější, než je oscilátor se součástkami R, L a C. No a jak vypadá impedanční závislost toho krystalu? Absolutní hodnota impedance v závislosti na frekvenci. Tak pro frekvence nízké
budu používat logaritmické souřadnice, takže pro frekvence nízké se to chová jako rozpojený obvod, to znamená s klesající frekvencí roste impedance nade všechny meze, tedy takto. Až do nekonečna. Naopak pro vysoké frekvence se to chová jako kondenzátor, dvě elektrody, kovové elektrody a mezi nimi krystal, nevodivý křemen, a tím pádem pro vysoké frekvence se to bude chovat jako kondenzátor, tedy s rostoucí frekvencí klesá impedance směrem k nule. No a jak se to bude chovat v okolí mechanické rezonanční frekvence? Tak v momentě, kdy se ten krystal mechanicky rozkmitá, tak se část energie odebere, vypotřebuje na to mechanické kmitání a tím pádem on bude odebírat o něco větší proud, tedy jeho impedance trošku klesne. Poté následuje malý nárůst impedance, to je tehdy, kdy se do něj pokoušíme přivést frekvenci, která jakoby je proti té jeho rezonanční frekvenci. Takže tady vlastně vzniknou dvě rezonanční frekvence, a to F0 sériového LC obvodu a F0 paralelního rezonančního obvodu. Protože tenhle ten kousek je vlastně charakteristika impedance sériového a ta pravá boule, tady ta rezonanční křivka, je vlastně impedanční závislost paralelního rezonančního obvodu. Takže my ten krystal můžeme použít v oscilátoru na místo L a C. Tedy vezměme jakýkoliv LC oscilátor a nahraďme příslušný rezonanční obvod LC krystalem a získáme mnohem přesnější oscilátor krystalový. Děkuji za pozornost.